Zdravím fotbalové fanoušky v Česku, už se nám to blíží a brzy dostartují ty nejlepší fotbalové soutěže. Samozřejmě každého zajímá, kde a jak bude moci všechny přenosy sledovat. Já jsem osobně moc rád, že O2 TV jako jediná televize na českém trhu nabídne v nadcházející sezóně kompletní sportovní zážitek. Vše podstatné, v O2 TV vám nic neunikne. Ať už je to Liga mistrů, Premier League, Bundesliga, La Liga, Serie A, nebo česká nejvyšší soutěž, hokejová extraliga, tenisový okruh WTA, NFL, UFC, show tiki-taka a tak dále. Jsou to tisíce hodin přímých přenosů, studií, pořadů, které uvidíte jen a jen v televizi O2 TV. A ještě upřesním, že nově můžete sledovat Ligu mistrů na kanále Premier Sport 2, německou Bundesligu, italskou Serie A i španělskou La Ligu, pak budou vysílat nové stanice Nova Sport 3 a Nova Sport 4. Všechny tyto kanály samozřejmě najdete v O2 TV. Věřím, že už se nemůžete dočkat, až to všechno vypukne, bude to jistě stát za to.